nakolik mohou ohrozit rušení ambasád Českou republiku? No, já to nazývám tak, že Karel Schwarzenberg ničí dědictví Masarykovy republiky a tu síť ambasád, která tehdy byla vlastně vytvořena, řada těch ambasád, o kterých se dnes mluví, že se zruší, byla vytvořena ve 20. letech a byla to součást určité koncepce tehdy budovaného státu, jako stát, který byl průmyslový a exportní, tak vytvořit síť zastupitelských úřadů, které budou pomáhat samozřejmě to zboží nabízet a budou pomáhat obchodu. Takže tato koncepce, která stojí v základu té dnešní sítě, tak to vypadá při takových vyhlášeních, že se prostě zruší 25 ambasád, že je v troskách, nebo se snadno můžou ocitnout v troskách, protože mi připadá, že za tímhle rušením nestojí žádná koncepce, kromě záměru prostě ušetřit pár milionů. A tak se říká, že už v tomto roce je třeba ušetřit 150 milionů, tak se ušetří bez ohledu na to, že 150 milionů to je, řekněme, 250 metrů dálnice. To znamená, že to jsou v podstatě je to malá položka v rámci těch peněz, o kterých se v rozpočtu jedná. A přitom ty důsledky budou takové, že ztratíme schopnost mít nástroje v zemích, kam jsme potřebovali obchodně pronikat. Takže mi to připadá, že to je naprosto neproduktivní krácení, naprosto neproduktivní škrty, kde vlastně za krátkodobý zisk my zaplatíme zničením toho, co se tady 100 let budovalo a co 100 let pomáhalo průmyslovému exportnímu státu nabízet svoje výrobky. A je to důležité, protože jsme dnes v hospodářské krizi, kdy se právě mluvilo o tom, že je třeba pomoci českému exportu a obchodu, protože ten je dneska tahounem české ekonomiky. Takže mně připadá, že to je neprovázané, nepromyšlené a já se obávám, že neexistuje dokonce ani žádná analýza, která by tady toto rušení zdůvodňovala. A rád bych se zeptal, jestli pan Schwarzenberg o tom mluvil s ministrem průmyslu a obchodu a jestli nějaká koordinace, jestli ministerstvo průmyslu a obchodu s tím souhlasí a jestli je v tomhle vůbec nějaký promyšlený postup. Mně to připadá naprosto chaotické a že skutečně tak, jak to vysvětoval Karel Schwarzenberg, že ten důvod je, že bez peněz do hospody nelez a bez peněz nemějí zastupitelské úřady, je asi úroveň, na které se ty škrty dnes dějí.